Dobrý den, vítám vás na badatelském odpoledni, které bylo tentokrát spojeno s EduCoffee pro kantory z Prahy 12 a uskutečnilo se 14. března v budově základní školy Rakovského na téma pokusy ze senzory PASCO. Propagaci tvořil leták u vchodu a banner na webových stránkách. Senzory PASCO jsou kompletní platformou pro pokusy v přirozených předmětech a při našem badatelském odpoledni jsme využili všechny tyto senzory. Škola vlastně od roku 2015 první drátovou soupravu, v roce 2017 bylo pořízeno 500 na základě projektu Čerstvého vítr z hor a v minulém roce jsme dokupovali ještě pár senzorů. Na prvním stanovišti mohly děti prozkoumat vlastnosti potlaku pomocí naší školní vývěvy. Dalším kontrolním bodě mohli změřit vlhkost prostředí pomocí dvou teploměrů. Úkol číslo 3 bylo měření pH nápojů, které si sami donesli nebo které byly připraveny. Čtvrtý úkol bylo měření vztlakové síly. Páté stanoviště bylo zaměřeno na chytrý vozík PASCO a na šestém místě mohli změřit napětí u solární nabíječky mobilů. A sedmý úkol byla voltampérová charakteristika, kdy děti naměřili teda vlastnosti elektrického proudu a spočítali odpor rezistoru. Úkol číslo 8 bylo měření vodivosti kapalin a srovnání vodivosti z suchých a mokrých rukou. Devátý úkol byla výroba oxidu uhličitého kvašením a trošku jsme řekli něco rovnou o fotosyntéze. No a v posledním stanovišti děti napodobovaly graf pomocí senzorů vzdálenosti. Na závěr odkazy, odkud jsme čerpali na naše badatelské odpoledne. No a to už bude pro tentokrát všecko, budeme se těšit příště, na shledanou.